kde si může divák váš Inka Collagen zakoupit? Může si ho zakoupit de facto v každé lékárně. Někde je skladem, to je většinou, anebo na objednání. Najde ho u svých kosmetiček, kadeřnic, ve fitkách. Najde ho ale i na internetu. A na internetu by ho měl hledat na www.inkakolagen.cz. Pokud je někdo třeba ze Slovenska, tak www.inkakolagen.sk. Každopádně se dá říct, že je dostupný všude a na internetu je na www.inkakolagen.cz.